To je jednoduše, pojď Dáda! Nej to pryč tomu! Tak, jo, no, pojď. Jo! Ty! Pojď se Dáda, Čapiho! Tak. Dobře, Lukáš, dobře! Pojď, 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 pojď! Mají lepší pohyb, jejich 9 a mají lepší pohyb, ty vole. No ani faulová. Podržel ho, Peťo, Peťo, pojď! Kávo, jde to dozadu. A pojď střídat, kávo, pojď. Tak, pojď střídat. Pojď, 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 pojď. Pojďte a kurý do toho, tak si těžko, vole. Pojď tam, jdeš tam první. Pojď tam, jdeš tam první. Pojď tam, jdeš tam první. Nemůže se mi poutit! Vidím se, kolik je kříkářů tam pleci, kolik krásů budou brány. To je hodně to. Jo. No, prostě strom, no. Ne. Dobře. Moc pěkná práce. Už pak se připravit. Víte, že to jde, napadat mě pro kila. Moc pěkná práce. Už pak se připravit. Žlutá. Tady sám. Jo. Dobrá, Váši. Aspoň jedna, no. Tři plameny. To je ono. To je ono. Co to bylo? No, ale podívej, gol! Herto, vole! Čtyřgólový střelec, Lukáš Appletauer. Jaký jsou vaše pocity bezprostředně po zápase? Tak určitě dobrý. Co jsem však, to tam padlo. To je důležitý. Předešlý zápasy se vám střelecky nedařilo. Co jste udělal, že se to nyní zlomilo? Tak určitě to bude hokejkou. Tím bych začal, začalo se dařit. Tak... Prý byla drahá hokejka. No byla, no. Takže střelecká, jo? Střelecká, doufejme, no. To bylo čas, vole, to je zjev, ty vole. Rakasu, hned! Pocity, no. Smíšený, jo. Hrát proti bývalým spoluhráčům je to zážitek a ten zápas mohl být trošku zvěcovaný z mé strany. A... Že jste nenahraditelný back, co si o to myslíte? To těžko, každý je nahraditelný, jo. To nelze takhle označovat. V týdnu se spekulovalo o vašem návratu zpátky do Jihlavy, jak to vidíte? No, to byl zatím jenom... Nějaký média to tady určitě prohlásili, ale z mých úst to nebylo. Jste konečně v sezóně prolomil střeleckou smůlu. Čím to, že to dneska padlo? Dobrá přeslovka sehraná. Trochu štěstí.
trochu tam možet slonil, Peťan mi to dál, se štěstím teda, ale tak dál. No, dobrá střela samozřejmě, že jo. Poslední třetinu jste dohrál v útoku, bylo tam několik šancí, ale další gól jste nepřidal. Já už jsem nechtěl dát gól. Po třech letech jste dokázali porazit Třebíč, čím to, že to dneska vyšlo? Tak vzhledem ke kádru Třebíče, v jakém složení přijel, tak se dalo očekávat, že my jsme dneska měli porazit. Nechtěli jsme opakovat ten výsledek, nebo ten výsledek, spíš ten výkon zápasu s Přibyslavicema, takže jsme k tomu zápasu přistoupili úplně jinak než předtím. K tomu mě odpovídalo to, že jsme je nasázeli 6 gólů, celkem jakoby i zasloužený výsledek. Oni se nepřevedli, začali se hádat. Sice měli občas víc ze hry, víc střel, ale my jsme si to pohlídali. Dneska jsme to uhráli hlavou víceméně. Výsledek zasloužený. Já na svoji trefu stále pořád čekám, ono to přijde.